Děkuji. Well, first of all, I want to say that at the age of 73, I am past the age of politeness. Nejprve bych rád řekl, že teď, když už je mi 73 let, tak už jsem rezignoval na nějakou zdvořilost. And many of you my age will know what I mean. A ti z vás, kteří jsou ve stejném věku jako já, asi víte, o čem mluvím. And I don't say things anymore just to be polite. A už teď prostě neříkám věci jenom proto, že je to zdvořilé. So what I honestly want to tell you is that I am just so happy and delighted to be here in the Czech Republic. Nicméně chci říct, že jsem opravdu potěšený a rád, že jsem zase zpátky v České republice. This is a very special place to me. Pro mě to tady velice má nějaký speciální význam. I came here for several weeks in 1991. Byl jsem tady poprvé na několik týdnů v roce 1991. And some of the most wonderful memories of my life took place during that time. A staly se tady věci, ke kterým se pojí jedny z nejkrásnějších vzpomínek v mém životě. And so what we're here today to discuss are near-death experiences. Jsme tady dneska proto, abychom si pověděli něco o zážitcích blízké smrti. And whether they indicate a life after death. A to už to znamená, že znamenají život po životě, život po smrti, pardon. And perhaps to set the stage to reveal to you my prejudices at the very beginning. Možná bych hned na začátku vám měl říct pár myšlenek, ze kterýma jsem měl problém. And that is that as a child I was not raised in a religious environment. Jako dítě jsem vůbec nevyrůstal v prostředí, které by bylo nějak nakloněno náboženství. So the notion of an afterlife has always been very counterintuitive to me. Takže otázka života po smrti vždycky pro mě byla velmi kontroverzní. And as a professor of logic, I'm also aware that really there is not any logical way, at least in the year 2017, to scientifically or logically prove that there is an afterlife. A jako profesor logiky jsem si taky dobře vědom toho, že neexistuje žádný logický způsob, tedy alespoň v roce 2017, neexistuje žádný logický způsob, jak tuhle záležitost odůvodnit. However, at the very beginning, I want to remark to you that where I have come in my life with this is that I do now think that there is an afterlife. Nicméně chci také zároveň říct, že to, k čemu jsem si v této fázi svého života došel, je, že existuje život po smrti. However, I have no interest whatsoever in trying to convince anybody else of that. Ale nemám ani v nejmenším v úmyslu o tom kohokoliv jiného přesvědčovat. People, this is an issue that very definitely people have to come to their own understanding of. Já si myslím, že tohle je otázka, ke které každý z nás zaujímá nějaký svůj vlastní postoj. But I will explain to you at the end of this talk what has brought me around to that feeling that there is. Ale během své přednášky dneska vám vysvětlím, co mě přivedlo k tomu závěru, že existuje nějaký život po smrti. So as I mentioned, my father was very hostile to religion, and that was the environment that I grew up in. Rád bych řekl, že můj otec byl velmi zdrženlivý, co se otázky náboženství týče, a to bylo prostředí, ve kterém jsem vyrůstal. And when I was young, I never really
understood that there was anybody in the world who took the notion of an afterlife seriously. Aby řekl pravdu, dlouho mi vůbec nenapadlo, že by na světě mohl být někdo, kdo by otázku posmrtného života bral vážně. My notion was that it was only something I knew about through cartoons. And I really didn't understand that anybody took this seriously. Já jsem si opravdu nemyslel, že by to někdo mohl brát vážně a myslel jsem, že tyhle věci se řeší akorát v nějakých filmech třeba. My interest as a child, which is still a very big interest of mine, was astronomy. Mým velkou zálibou v době dětství, a musím říct, že ještě pořád mě to hodně zajímá, byla astronomie. And so I went to the University of Virginia at the age of 18 in 1962. Takže jsem v roce 1962 ve věku 18 let nastoupil na univerzitu ve Virginii. And my intent was to study astronomy. A nastoupil jsem tam proto, že jsem měl v úmyslu studovat astronomii. But I also had some interest in philosophy. Ale taky mě zajímala filozofie. So I took a course in Plato my first semester in college. A tak jsem hnedka v prvním semestru, když jsem přišel na vysokou školu, si zapsal kurz o Platónovi. And literally it was in reading The Republic that I realized that Plato took the notion of an afterlife seriously. A teprve, když jsem četl jeho dialog Ústava, tak jsem si uvědomil, že Platón bral otázku posmrtného života vážně. And my response actually was kind of illogical in a way, but my thought was that if this man Plato takes this seriously, then maybe I ought to take it seriously also. A došel jsem k názoru, že když tenhle ten člověk, Platón, bral tuto otázku vážně, tak možná bych ji měl začít brát vážně i já. Not that I thought that it was real at that time, or that actually existed. Nesnad, že bych si v té době myslel, že to je nějaká skutečná otázka, nebo že posmrtný život je skutečný, že existuje. But rather the fact that that Plato said that it was an important philosophical question impressed me. Ale prostě jenom proto, že Platon řekl, že to je důležitá filozofická otázka, tak to na mě udělalo ohromný dojem. Now, those of you who have had the pleasure, as it really is, of reading Plato's Republic. Ti z vás, kteří jste měli to potěšení číst Platonovu Ústavu, will remember that at the last of the Republic ends with the story of a man who had been believed dead and revived. Tak si možná pamatujete, že tento dialog končí příběhem muže, který byl považován za mrtvého a potom se vrátil do života. And told the story of getting out of his body and going through a passageway into another world. A vyprávěl přitom příběh o tom, jak opustil své tělo a šel cestou k jinému světu, do jiného světa. And I quickly learned from my professor that quite a number of the other early Greek philosophers were interested in these experiences that people had when they apparently died but came back. A od svého profesora jsem se dozvěděl, že mnoho raných řeckých filozofů se otázkou nebo situacemi lidí, kteří údajně zemřeli, ale pak se zase vrátili do života, poměrně seriózně zabývalo. And I was very interested in that. However, it never occurred to me that might be a factor in the modern world as well. My sole understanding of it was that it was a topic of interest to ancient Greeks. Já jsem se ale tehdy domníval, že to byla otázka zajímavá pouze pro řecké filozofy. Vůbec jsem si nemyslel, že by to také mohlo být téma nosné pro současný život, pro současný svět. But in 1965, I met a
professor of psychiatry at the University of Virginia. Ale v roce 1965 jsem se setkal s mužem, který byl profesorem psychiatrie na univerzitě ve Virginii. Who had had such an experience. Který sám prožil takový zážitek. And I listened to him talk about his experience to a group of students. Já jsem zaslechl nebo vyslechl, jak o tom svém zážitku mluví se skupinou svých studentů. And what I knew immediately was that this man was sincere. A co jsem, ale okamžitě jsem si byl jist, že tenhle muž mluví upřímně. As a matter of fact, to this day, that man, his name was Dr. George Ritchie, R-I-T-C-H-I-E. Tenhle muž jménem George Ritchie. And to this day, he remains the finest human being I ever knew in my life. A do dnešního dne ho považuji za nejbáječnějšího člověka, se kterým jsem se kdy ve svém životě setkal. So I knew immediately that he was sincere. What I didn't know was whether this experience was real. Já jsem, čili jsem si byl jist, že je upřímný, že mluví pravdu, ale nebyl jsem si jist, jestli ta jeho zkušenost, ten zážitek, jsou taky skutečný. And it's taken a long time for me to come to terms with, as I gather, this experience is real. A dlouho mi trvalo, než jsem došel k závěru, že ano, tenhle zážitek byl skutečný. And that there are many people among us, including I'm sure some here in this audience, who have had such an experience. A zjistil jsem, že mnoho lidí, se kterými jsem se setkal, a jsem si jist, že i tady mezi vámi je mnoho lidí, kteří měli stejný zážitek nebo podobný zážitek. Now, since 1965, I have interviewed literally thousands of people from all over the world who came to the brink of death and who had very powerful near-death experiences. Od roku 1965 jsem mluvil doslova s tisíci lidmi, kteří se dostali až na pokraj smrti a měli velmi silný zážitek blízké smrti. And all over the world there is a common pattern to this experience. A po celém světě je takový velmi podobný nebo shodný vzorec tady tomuto zážitku. No matter whether they were religious or not, no matter what religion they had, if they were religious. Bez ohledu na to, jestli byli věřící nebo ke které víře se hlásili. No matter their sociocultural background. Bez ohledu na jejich sociokulturní zázemí. Or their profession or their intelligence. Bez ohledu na to, jakým zaměstnáním se zabývali, jak byli inteligentní. And so what I want to do in the first part of this talk. Tak proto bych v první části této své přednášky is to describe what patients tell us when they are revived after a cardiac arrest. Čili první věc, kterou bych tady rád řekl, je, co nám pacienti vyprávějí, když se zresuscitují ze srdečního. And basically, generally the first thing. Zástavy srdce. Good. Generally, the first thing they tell us is that at this point where their heart stops beating, they seem to leave their physical bodies. První tedy věc, kterou se dozvídáme, je, že v momentu, kdy jim přestane být srdce, oni opouští své fyzické tělo. And from a point of view above, they can look down and they see their own physical body, typically on an operating room table or at the scene of an accident or whatever. A ve většině případů potom z výšky nahlížejí na svoje tělo, které většinou buď leží na operačním stole, nebo třeba v případě nehody někde v nějakém tom místě té nehody. And they become aware that they can understand what the doctors and nurses and other people present at the resuscitation are saying. A najednou si uvědomí, že slyší a rozumí tomu, co si lidé
v té situaci, když je se snaží vrátit do života, říkají lékaři, sestry nebo prostě jenom ti, kteří jsou tam přítomní. But they tell us that it's not that they hear the physical voice of the doctor or nurse, but rather that they become aware of what the doctors and nurses are thinking. A není to tak, že by slyšeli fyzická slova, většinou říkají, že ví nebo vědí, co si ti lékaři nebo ty sestry myslí. And when they try to communicate in turn, when they try to ask the doctor, how can it be that I'm up above my body here looking at my body down below, that no one seems to be able to hear them or to see them. A když se snaží potom s těmi třeba lékaři komunikovat a ptají se jich, jak to, že já jsem tady nad svým tělem a dívám se dolů, snaží se s nimi z vrchu mluvit, tak se zdá, že je nikdo nebere na vědomí. And so they can't communicate, no one can see or hear them. So at some point they begin to realize that, oh, this is the process of death or dying. A oni si najednou uvědomí, že je nikdo nevidí, neslyší, že s nima nikdo nekomunikuje a začnou si uvědomovat, aha, tohle asi je proces smrti. And no matter how articulate they may be or however well educated, they say that the state of consciousness they enter into at this point is completely beyond our ability to put it into words. A všichni říkají bez ohledu na to, jak umí třeba mluvit, že jsou dobrými řečníky, tak bez ohledu na to říkají, že stav vědomí, ve kterém se v tom momentu nacházejí, je zcela mimo naše komunikační schopnosti, že proto vlastně nemáme slova. But nonetheless they try the best they can and world over there's a similar description. Nicméně udělají, co můžou a snaží se to potom nějakým způsobem zjednodušeně popsat. People say that they seem to go through what appears to them to be a passageway of some sort, which they often describe as a tunnel. Často říkají, že prochází cestou, která nejčastěji mívá podobu jakéhosi tunelu. And on the other side of that tunnel, they come out into an incredibly brilliant light. A na druhé straně toho tunelu přicházejí do nesmírně jasného světla. And they say in this light is, they have to call it light because that's the closest word, but it's far brighter than anything else we've ever experienced while we're alive. Říkají, že to nazývají světlem, protože to je nejblíže tomu termínu, který používáme my, ale je to vlastně mnohem jasnější než jakékoliv světlo, které zažili za svého života. And they say that rather than saying light, they could equally well say love, that you can say it's light or you can say it's love, and although those words have different meanings than where we are, that in that state of consciousness, light and love are the same. A taky říkají, že místo slova světlo bychom taky mohli použít slovo láska. A že ačkoliv slovo láska a světlo v našem prostředí mají jiný výraz, tak ve stavu vědomí, ve kterém se tam nachází, má láska a světlo znamená to samé. And they say that this, in this light they have complete feelings of peace and comfort. A říkají, že v tomhle světlo jim přináší obrovský pocit míru, pokoje. And in that light, they tell us that relatives or friends of theirs who have already died seem to be there in the role of greeters, that they are as though to help them through this transition. They see relatives and friends who have already died. A taky říkají, že tam najednou v tomto světle z něho začnou vystupovat osoby jejich známých a příbuzných, kteří už zemřeli, a že jakoby jdou pozdravit a pomoci na té cestě přechodu. And people say that
That this is very difficult to describe, number one. No, každopádně za první je potřeba říct, že všichni se shodují na tom, že to je velice těžké popsat. But apparently you don't see your deceased relative or friend in physical form. It's not a physical body that they see. Ale očividně ty své přátele a eventuálně své příbuzné nevidí jako ve fyzické podobě. But rather some other form of vehicle, which some try to say it's like a spiritual body, that it's not made of matter, but nonetheless it's an entity. Říkají, že tady nejsou tvořeni hmotou, že nicméně ale jedná se o bytosti v nějaké jiné podobě. And you recognize your deceased relatives and friends not through a physical presence, but through the memories and the sense of presence of that other person. A že ty své příbuzné a ty jednotlivé osoby nepoznávají podle fyzického vzevření, ale spíš pomocí vzpomínek, které společně sdílí. Now, as this experience proceeds, the way this people typically describe this to me is that this light seems to grow brighter. Potom obvykle se lidé shodují na tom, jak postupuje ten proces, tak nastává situace, kdy to světlo ještě sílí a je jasnější. And everything else just disappears. A všechno ostatní prostě zmizí. And they find themselves surrounded by a full color holographic panoramic vision of every single thing they have ever done in their lives is before them. A oni všechno zmizí a oni najednou zjistí, že se nacházejí v plnobarevném holografickém panoramatu svého života a že vlastně znovu prožívají každý okamžik svého života. And they tell us that when they describe this to us, they have to describe it as though it were a sequence or a sequential. A taky říkají, že když nám o tom vyprávějí, když nám to popisují, tak o tom musí mluvit jako o sekvenci, o něčem, co má začátek a konec. Because language is sequential. Protože prostě jazyk je takový. But in the experiencing of it, they say it is not sequential, that everything is there at once in a sort of timeless state. Ale říkají, že když to prožívali, tak tam žádná souslednost jednotlivých dějů nebyla. Že všechno prožívali, všechno tam bylo najednou v jakémsi bezčasí. And this panorama consists of every single thing they've ever done. A v tom panoramatu byla přítomna každá věc, kterou kdy udělali. But when they experience each event of their lives, they don't review it through the consciousness and the eyes they had at the time. Ale když prochází jednotlivými zážitky svého života, tak s nimi prochází z jiné perspektivy než z perspektivy svého vlastního vědomí. Rather, they say that they experience each event in their lives through the consciousness and the eyes of the person with whom they interacted. Naopak říkají, že každou zkušenost, každý zážitek svého života prožívají vědomím, nebo řekněme vidí ho očima toho druhého člověka, se kterým v daném momentu byli v interakci, v kontaktu. And hence, if they see themselves in this panorama, doing an unkind action to somebody else, which we've all done, they say in this review, they feel the sadness and the hurt that they brought about in that person's life. A když prožívají něco, co tomu člověku provedli nepěkného, což se samozřejmě děje, stává nám všem, tak najednou prožívají ten smutek a to zranění, které udělali, způsobili tomu druhému člověku. Now, incidentally, they say that there is no sense in this experience of moral judgment.
that it's not they don't experience it as being judged, but rather more of an educational experience of learning about their lives by seeing it through the eyes of other people. Nicméně říkají, že v tom zážitku není žádná kritika, žádné hodnocení, žádné posuzování toho jejich činu. Že spíš se jedná o to, že to prožívají jako moment něčeho nového, co se mají naučit, něco, co obohacuje jejich život. Now, as you may know, before I went to medical school and became a psychiatrist, I had a previous career as a professor of philosophy. Možná víte, že předtím, než jsem šel studovat psychiatrii, než jsem se stal psychiatrem, tak jsem studoval filozofii, byl jsem profesorem filozofie. And my favorite thing to teach is logic. A nejradši učím logiku. And philosophy of language. Filozofii jazyka. And ancient Greek philosophy. A starověkou řeckou filozofii. And those are the perspectives that I bring to the study of this, because I'm not religious, but I look at these things through the lens of logic and philosophy of language and ancient Greek philosophy. A to je taky čočka, řekněme, to je taky úhel pohledu, který já přináším do této problematiky. Protože já nejsem religiózní osoba, tak se na tuhle otázku prostě dívám očima logiky, očima starých řeckých filozofů. Yeah. And when I teach logic, there's one rule that I impart, excuse me, that I always say to my students, because it's a very effective rule to keep in mind when you're reasoning about things. A když učím logiku, tak svým studentům často říkám takové pravidlo, protože si myslím, že je velice důležité při tom, při zdůvodňování nějakých záležitostí. And what I tell my students is that when you have a bunch of information, a lot of information that you want to draw a conclusion from. Tak jim říkám, že když máme nějaké informace, nějaké množství informací, na jejich základě si přejeme udělat nějaký závěr. That you always draw the least or most minimal conclusion you can. Že vždycky docházíme k takovému nejminimálnějšímu závěru, jak je jenom možno. And because that's the safest policy, you're safer. Protože to je cesta nejmenšího odporu, je to tak nejbezpečnější. But I want to suggest to you that just quite apart from the idea of an afterlife, if we put that aside for the moment, there's something we can draw from these life reviews as an absolutely ironclad conclusion. A když úplně tu otázku posmrtného života odložíme, tak přesto je jedna věc, kterou můžeme ze železnou pravidelností si z těch příběhů, které slyšíme, z těch příběhů blízké smrti pro sebe vzít. And it's a conclusion that to me is really quite startling. A tenhle závěr je pro mě poměrně překvapivý. But nonetheless, I don't see any way to avoid this conclusion. Nicméně nevidím žádný způsob, jak se tomuto závěru vyhnout. And the conclusion is that at least for many of us, life is a two-phase process. A ten závěr je takový, že pro minimálně mnohé z nás je život dvoustranný proces. Apparently, we lead life forward as the actor or protagonist. Za první žijeme život směřující kupředu jako jeho protagonista nebo jako herec. And then at the end of life, in a timeless state, this is turned around completely, and we review identically that same action from the point of view of the other characters in our life. A když se potom dostaneme na jeho závěr, tak najednou v jakémsi bezčasí
prožíváme ten život znovu, ale z pohledu těch druhých herců, těch druhých osob. Now, what that opens in my mind is the question is whether people who have a near-death experience and come back from it, are they therefore in a third state of life? A to v mé mysli otvírá otázku, jestli lidé, kteří přežili svou smrt, tak říkajíc, jestli se nachází v nějaké třetí fázi. And it's interesting to me that apparently the Greeks thought that they were in a third state of life. A zdá se mi velmi zajímavé, že Řekové si to opravdu mysleli, že se začnou nacházet v nějaké třetí fázi životní. Heraclitus was one of the so-called pre-Socratic Greek philosophers who Heraclitus made a very interesting point about the people with near-death experiences. Například Heraklitos, to byl jeden z raných řeckých filozofů, a ten udělal nebo došel k velmi zajímavému závěru, co se týče lidí, kteří prožili zkušenost blízké smrti. Because Heraclitus said, those who are revived after a death, he said, are appointed to watch over the living and the dead. Protože Heraclitus říkal, že ti, kteří přežijí svou smrt a vrátí se zpátky, jsou určeni k tomu, aby dohlíželi na živé i mrtvé. And I think that's very much my impression after having talked with thousands of these people, that they are in a kind of different state of existence than certainly I am. A opravdu já sám poté, co jsem měl možnost mluvit s tisíci lidmi, kteří prošli touto zkušeností, tak se opravdu domnívám, že se nachází v nějakém jiném stavu vědomí, například než se nacházím já. I don't know if here in the Czech Republic you're familiar with the story of Dr. Eben Alexander. Nejsem si jistý, jestli tady v České republice znáte příběh doktora Ebena Alexandra. Eben Alexander was a professor of neurosurgery at Harvard University for 15 years. Tento pán byl profesorem neurochirurgie na Harvardské univerzitě, a to 15 let. Eben had a terrible infection, which is extremely rare. It's called E. coli meningitis is the name of it. Yes, yes. V roce 2008 Eben onemocněl velice závažnou mozkovou infekcí meningitidou. And I have never known personally in my medical career anybody who survived that illness. A já jsem ve své lékařské historii nepoznal nikoho, kdo by tuhle nemoc přežil. But the literature on it tells us that when somebody does, then invariably they end up cognitively impaired and essentially in a vegetative state. Ale lékařská literatura, která se těmito tématy zabývá, říká, že pokud tuhle nemoc někdo přežije, tak obvykle se nachází v podstatě ve vegetativním stavu, to znamená, že jsou postiženi jejich kognitivní funkce. But Eben survived this illness and according to all of his friends came back even brighter and better than before. A Eben nejenom, že tuhle nemoc přežil, ale podle svých přátel z toho vyšel ještě mnohem bystřejší a chytřejší, než byl předtím. And Eben is one of my best friends and I can attest that he is truly one of the most unusual people I have ever met in my life. And his uncanny intelligence. A já sám považuji Ebena za svého přítele a můžu říct, že to je jeden z nejbystřejších lidí, který znám. So he does seem to be in some higher state of existence or consciousness than he was before he had his illness. Takže můžu říct, že podle mého názoru skutečně se nachází v nějakém vyšším stavu vědomí než před tou nemocí. Now,
Obviously, all of the people that I have talked with have had to have a return trip back here. No a samozřejmě všichni lidé, se kterými já jsem se bavil, se kterými jsem mluvil, tak se navrátili zpátky do tohoto života. And it's very interesting that people have different accounts of how it was that they got back. A je zajímavé, že různí lidé mají různé důvody k tomu, proč a jak se vrátili zpátky. Some people say they have no idea how they got back. Někteří z nich říkají, že vlastně vůbec neví, jak se dostali zpátky. At one moment they were in this light and the next moment they were back in their bodies in the hospital without any sense of transition. V jedné chvíli byli v tom světle a najednou v druhém momentu byli zpátky ve svém těle, třeba v nemocnici, bez nějakého vědomí, nějaké přeměny, nějakého přechodu. Other people say that someone there told them that they had to come back because they had things left to finish. Naopak někteří z nich říkají, že jim tam někdo řekl, že se musí vrátit, protože tady mají nějaké nedokončené věci, které musí dokončit. And incidentally and variably they tell us that they weren't told what this was that they had to go back for, but just that there was something that they had left incomplete. A říkají, že jim nikdo neřekl, co je to, co mají dodělat. Že prostě jim jenom bylo řečeno, že se musí vrátit, poněvadž musí něco dokončit. But in the passage of time, people say, many of them do say that yes, eventually, in the course of my life, I realized what it was that I came back for. No a potom tihle lidé říkají, že v průběhu života, když se podívají zpátky, tak v mnoha případech jim to je jasné, co to bylo, proč se vlastně museli vrátit, co bylo třeba dodělat. And a third group say that they were given a choice, that they were told that they could go on in the experience they were having or they could go back to the life they had been leading. A třetí skupině byla dána možnost volby. Bylo dáno jim vybrat si, jestli chtějí pokračovat v té zkušenosti, která právě začala, nebo jestli se chtějí vrátit k tomu životu, který doposud žili. And what they invariably say is that they chose to come back against their wishes. They say for themselves, they would rather have stayed in that light. A oni říkají, že se vrátili jakoby navzdory svému přání zůstat s tím světlem. And in the great majority of cases, what they say was that they came back because they had young children left to raise. A ve většině případů říkají, že se vrátili proto, že měli malé děti, které chtěli vychovat. Other people may identify it as some other reason. They may say that they chose to come back to pursue their professional goals when they were in. This is usually in people who are in the helping professions. They say they chose to come back to continue in their profession of helping others. A třeba lidé, kteří byli v nějaké profesi, ve které pomáhali druhým, tak ti zas třeba říkají, že se vrátili proto, aby mohli pokračovat ve své práci a mohli pomáhat druhým. But when they do get back, it becomes really interesting from the point of view of a psychiatrist. Ale když se vrátí zpátky, tak pak nastává něco, co je z hlediska psychiatra velice zajímavé. Because one of the things that I have observed about human beings that came as an utter surprise to me when I was starting out in my career in psychiatry was that I realized that all of my patients were chasing something. Protože jedna věc, kterou jsem si uvědomil už když jsem začal pracovat jako psychiatr, a to, já jsem si uvědomil, že všichni se za něčím honí. I found that some of them were chasing power. Zjistil jsem, že někteří se honí za mocí. Some of them were chasing fame. Někteří se honili za slávou. Some of them were chasing money. Někdo se honí za penězma.
And this was very puzzling to me because I remember thinking, well, what's wrong with me that I'm not chasing anything? A já, když jsem si tohle uvědomil, to honění se, tak jsem si říkal, co je na mě divného? Já se přece za ničím nehoním. So I went to my supervisor, John Buckman, with this brilliant insight that I'd had was that all of my patients were chasing something, but I'm not chasing anything. Tak jsem šel za svým za profesorem, který mi dělal dozor, a říkal jsem mu, já mám takový vhled, všichni se za něčím honí a já se nehoním. So John smiled very kindly and he said, Raymond, how old were you when you finished your second doctoral degree? A John se usmál a říkal, Raymonde, kolik ti bylo let, když jsi dodělal svůj druhý doktorát? And I said, well, I was 30 years old, and three of those years I'd been a philosophy professor. A já jsem říkal, no, bylo mi 30 a z toho 3 roky jsem ještě pracoval jako profesor filozofie. Now, as I look around the audience, I see a number of people who are at least in my age range, and I see a number of people who are very young. Když se tady podívám do obecenstva, tak vidím pár lidí, kteří jsou zhruba v mém věku, a tady taky tady vidím několik lidí, kteří jsou naopak velmi mladí. And maybe this won't be obvious to you young people, but believe me, the people my age in the audience will see that it's absolutely true. And that is that there has to be something terribly wrong with somebody who would have two doctoral degrees by the age of 30. A ti z vás, kteří jste mladšího věku, tak možná to tak nevnímáte, ale ti z vás, kteří už jste mého věku, tak si asi uvědomujete, že někdo, kdo má ve 32 doktoráty, není úplně v pořádku. And that was certainly the case with me. I spent my whole life with my nose in a book. No a to byl přesně můj případ. Já jsem strávil celý život s nosem vraženým v nějaké knize. But whatever, we human beings do chase things. Čili je to tak, ať je to tak či tak, my lidské bytosti se prostě obvykle za něčím honíme. But whatever they had been chasing before their near-death experience, people come back from the near-death experience agreeing totally as to what this life we're in is all about. Ale ať už ti lidé, kteří prožili zážitek blízké smrti, se ve svém předchozím životě hodili za čímkoliv, tak když se potom vrátí, tak přináší poselství o tom, o čem ten život tady vlastně opravdu je. That what people say is that what life is all about is learning to love. And that's what comes forward in this life review. Oni říkají, že vlastně jediné, co je důležité pro tento život, co se máme v tomhle životě naučit, je milovat. A to je vlastně ta hlavní věc, která jakoby vyvstává z toho celého přehledu životního, který jim běží před očima. Now, incidentally, people have this vision of the importance of love, but it doesn't make them any better at putting that into practice. Nicméně, když se tihle lidé vrátí s vědomím toho, jak důležité je milovat, tak je potřeba říct, že sice teoreticky to vědí, ale není to o nic jednodušší to potom praktikovat v jejich dalším životě. From my life experience, what I would say is, let's face it, it's very difficult to get through the average day without wanting to choke at least one person. Protože normálně je docela obtížné, aby člověk aspoň jedenkrát denně nechtěl někoho přizabít, protože je na něj naštvaný. Right? Don't you think? Nemyslíte? And what people say is that that doesn't change after you've had a near-death experience. A lidé říkají, že to se ani po zážitku blízké smrti nemění. So you're here still trying to put it into practice, but it really does put people, as I see, on a path to trying to accomplish that, but it's still very difficult. Já to vnímám tak, že ti lidé se opravdu snaží
tohleto ve svém životě se naučit dosáhnout toho stavu vyrovnané lásky, ale že to není vůbec jednoduché ani potom. And another after effect of this experience is people come back convinced that what they experienced was the afterlife. A další věc, další aspekt je, že tito lidé, kteří se vracejí zpátky, přichází s přesvědčením, že to, co zažili, byl posmrtný život. Now, we all want to know whether these, most of us want to know whether these experiences do indicate an afterlife. A většina z nás chce vědět, jestli tyhle ty zážitky znamenají, že posmrtný život skutečně existuje. And the way we have in the West of debating this question goes back literally to the Greeks. If we were transported back to Athens at the time of Plato, we could have the same debate about near-death experiences that we have in the West today. A je zajímavé, že způsob, jakým my v dnešní západní společnosti o těchto otázkách diskutujeme, je úplně ten samý, jako vedli Řekové před mnoha tisíci nebo sty let, kdyby nás vzali teď a přivedli nás mezi Platonovi současníky, tak bychom si mohli podat ruku. Now, Plato, for example, took these experiences at face value. To him, they were indicators of life after death. Pro Platona například byly tyto zážitky skutečně důkazem existence posmrtného života. Meanwhile, his rough contemporary Democritus, in his writings about this, had a different opinion. Mezitím Demokrates, což byl Platonův současník, na to měl úplně jiný názor. Basically, this is how Democritus looked at the world. If you look at this surface here, it looks to your eyes as though it's an unbroken continuum, that there aren't any holes in it. It looks solid. Demokrates se na svět díval takhle. Říkal, že když se podíváte na ten papír, tak ho vidíte jako pevnou vrstvu bez nějakých mezer. But Democritus reasoned from two premises. The first premise is that the geometrical point has no dimensions. Jenomže Demokrates to argumentoval dvěma premisami. Ta první premisa byla, že geometrický bod nemá žádnou hmotu, žádné souřadnice. And we also see from experience that it's possible for two objects to touch each other, to make contact. Také známe z vlastní zkušenosti, že je možné, aby se dva předměty dotýkaly. Now, just from those premises, Democritus reasoned it out that contrary to our sense perception that this is unbroken, that this had to be made of tiny little bits which are too small to be seen, which he called atoms. A Demokrates řekl, že z těch dvou předchozích premis vyplývá, že navzdory našemu smyslovému vnímání, to, co se nám jeví jako pevná jednolitý předmět, musí být složena z menších jednotlivých součástí, které nazval atomy. And once he had arrived at that by reason, you can actually see it taking place in the world. A tím vlastně přinesl odůvodnění, které si uchováváme ve světě až do dneška. For example, if you're in a decades-long marriage, you realize that your wedding band has gotten thinner over the years. Například, když jste v nějakém dlouholetém svazku manželském, tak si můžete uvědomit, že váš snubní prsten je nějaký tenčí. But as long as you sit there and watch, you're not going to see anything, you know, fall off of it. Ale když se na něj díváte, tak nevidíte, že by z něho odskakovaly nějaké částečky. So that was evidence in their mind for the atomic theory. To bylo v jejich mysli důkazem existence té atomární teorie.
Now, what Democritus said was that these near-death experiences are accounted for by the residual biological activity in the body even after the apparent death. A Demokrates také říkal, že tyto zážitky blízké smrti jsou způsobeny tím, že v tom těle zůstávají zachovány nějaké biologické funkce, řekněme dnešním životem, dnešním jazykem. Demokrates said there is no such thing as a moment of death. Demokrates říkal, že něco jako moment smrti neexistuje, nebo nic jako moment smrti neexistuje. So this kind of explanation is then a physiological atomic based explanation. A toto je fyziologické vysvětlení založené na teorii atomů, která se používá dodnes. And if you look at the modern debate, it's identically the same. It's those who take these experiences as indicators of an afterlife and those who say that it's just a physiological event generated in the body that the patient reports as essentially a hallucination. Takže tady máme jedny, kteří věří, že zážitky blízké smrti jsou důkazem posmrtného života, a naopak druhá skupina věří, že tyto zážitky jsou vlastně halucinací, která je způsobena nějakým třeba zraněním toho těla. In the modern world, by the way, the proponents of the Democritean kind of explanation falsely call themselves skeptics. A je třeba říct, že v moderním světě ti následovníci demokratovské teorie sami sebe nazývají skeptiky. The people who say such things to you as, oh, I'm a skeptic about these near-death experiences, I think it's just the chemistry of the brain. That statement shows that they have no idea what the ancient philosophical school of skepticism is. Takže ti, kteří říkají, já jsem v otázce posmrtného života skeptikem. Já si prostě myslím, že to jsou jenom chemické pochody v mozku. And this annoys me very much, I must say. A tyhle lidé očividně nemají vůbec ani páru o tom, co slovo skeptik v té staré škole znamenalo, a to mě velice vytáčí. Not because of anything to do with near-death experiences. A to nemá vůbec nic společného s posmrtnými zážitky. But because one of my favorite things to do is to teach Greek philosophy. Ale proto, že jedna z mých nejoblíbenějších činností je výuka řecké filozofie. And so the people in the modern world who characterize themselves, oh, I'm a skeptic, it shows by that very locution they're not skeptics, that they don't even know what the term means. A to ukazuje, že lidé, kteří sami sebe označují za skeptiky, nejenom, že skeptiky nejsou, ale ani vůbec neví, co to slovo znamená. But don't worry, I'm not going to get into an explanation of skepticism, but... Nebojte se, nezačnu tady vysvětlovat, co to znamená být skeptikem. What I would suggest to you is that contrary to the physiological explanation that is so often advanced, which is that these experiences result from the deprivation of oxygen to the brain, is absolutely and emphatically false. Já místo toho navrhuji, nebo se domnívám, že to vysvětlení, které podávají ti lidé, kteří tvrdí, že zážitky blízké smrti jsou způsobeny nedostatkem kyslíku v mozku, jsou naprosto mylné. And the reason is, as I learned in medical school from one of my own professors of medicine, who told me in my first year of medical school that she was unfortunately had to try to resuscitate her own mother. A to je proto, že moje jedna z mých profesorů, když jsem nastoupil na lékařskou fakultu, mi vyprávěla o své zkušenosti, kdy na neštěstí musela resuscitovat svoji vlastní matku. But as her mother died, she herself, this physician, left her body
saw her mother's body down below, saw her mother in spirit form, to use her words, saw this light. And so my professor was not ill or injured. There was no question of oxygen deprivation to her brain, yet she had the same experience. A tato moje profesorka mi vyprávěla, že v momentu, kdy její matka umírala, tak ona sama opustila svoje tělo, vnímala svou matku, jak opouští své tělo, viděla ji potom, řekněme, v duchovní podobě, viděla to světlo a všechny ty věci. A tahle ta moje profesorka v momentu, kdy se jí to dělo, tak ona sama žádné zranění neměla. V jejím případě o nedostatku kyslíku v mozku mluvit nejde. Yes. And subsequent to that time, I've talked with literally hundreds and hundreds of people who have had that same experience when they were present at the death of someone else, themselves not ill or injured, and yet they felt that they empathically co-lived the dying experience of the person who passed away. A mluvil jsem s mnoha lidmi, kteří empaticky prožívali, spoluprožívali smrt svých blízkých tímto způsobem. So it can't be accounted for by oxygen deprivation to the brain. A to rozhodně nemohlo být způsobeno nedostatkem kyslíku v jejich mozku. But the fact that that hypothesis is not correct does not mean, therefore, that it is life after death. Nicméně nelze tvrdit, že tyto zážitky jsou důkazem posmrtného života. The fact is, we don't know, and the logic that we have, which is bequeathed to us by Aristotle, is not set up to compute or to think about questions like life after death. Faktem je, že prostě nevíme a že naše logika, která je založena ještě na Aristotelovi, tak prostě není schopná věci jako život po smrti zpracovat. I will acknowledge to you quite frankly that in my process, just in the past couple of years, I have finally sort of said, well, okay, I give up. Já bych jenom řekl, že v průběhu těch let se mi nazhromáždilo tolik důkazů, že jsem nakonec řekl, dobrý, já to vzdávám. And although it is still very highly counterintuitive to me, I must say that I've come to the point to think that yes, there is an afterlife. A musím říct, že ačkoliv je to pro mě velice jakoby neobvyklé a pořád to jako trochu dře, tak musím prostě říct, že jsem došel k závěru, že ano, posmrtný život existuje. But that is not something I would try to convince anybody else of. Ale není to nic, co bych chtěl vnutit nebo o čem bych chtěl přesvědčovat nikoho jiného. Let me describe the kind of case that has brought me to this rather halting thought. A dovolte, abych s vámi sdílel zážitek nebo příběh, který mě k tomuto závěru, tak říkajíc, dotlačil. And that is, I have many cases of physicians who empathically co-lived the near-death experience of their patients. Zaprvé bych rád řekl, že znám mnoho lékařů, kteří empaticky společně prožili tímto způsobem smrt svých pacientů. Let me give you a recent one that I heard about maybe 3 or 4 years ago in Italy. Rád bych se s vámi podělil o jeden příběh, který jsem vyslechl asi před 3 nebo 4 lety v Itálii. After my lecture on near-death experiences, a surgeon approached me from the audience. And you could tell that he had been through something which had affected him very deeply. Když jsem skončil svou přednášku, tak z publika za mnou přišel jeden chirurg a bylo vidět, že se mu přihodilo něco, co na něj udělalo velký vliv nebo co ho velmi ovlivnilo. And that is that he led me to the back of the room and he told me that some months before he had been doing an elective surgical procedure on a fairly young man who was in overall good health.
Řekl mi, že pár měsíců předtím prováděl nějaký běžný chirurgický zákrok na pacientovi, který byl ve velmi dobrém zdravotním stavu a který byl taky velmi mladý. So the surgeon, during the procedure, however, the young man had a cardiac arrest and the surgeon was unable to revive him. Nicméně navzdory tomu během té operace ten pacient utrpěl zástavu srdce a ten chirurg nebyl z toho oživit. So he said he was very distressed, like, oh, how did this happen and what am I going to say to the family and so on. Tak ten chirurg říkal, že z toho byl úplně pryč, říkal, jak se to mohlo stát, co já řeknu té rodině. Whereupon the operating room doors flung open and a woman came in, just raving. Když v tu chvíli se rozletěly dveře do toho operačního sálu a vešla tam tak jako hromotně jedna žena. And he said, you know how when you're stressed, you have a hard time understanding what somebody else is saying to you? A on mi říkal, víš, jak to je, když seš vystresovaný, tak vlastně ani nedokážeš moc vnímat, co ten druhý ti říká. So he said he had to focus on this woman's face to figure out what she was saying. Tak říkal, že se vlastně musel soustředit na tvář té ženy, aby vůbec pochopil, co mu říká. And he realized she was saying, my husband is not dead. A ona mu říkala, uvědomil si, že mu říká, můj manžel není mrtvý. She said she was in the family waiting room and her husband came to her and said that the doctor thinks she's dead, so she should go into the operating room to tell the surgeon that he's not dead. A ta manželka říkala, že když čekala během té operace v čekárně, tak najednou za ní přišel ten její muž a řekl jí, že ten chirurg si myslí, že je mrtvý, ale že on mrtvý není a řekl té manželce, aby šla na ten operační sál a řekla tomu chirurgovi, že ten manžel není mrtvý. And so the physician told me that he automatically resumed the resuscitation. He doesn't even remember doing it. He just went on automatic and, you know, started resuscitating the patient again. A ten doktor mi říkal, že ani neví jak, že si ani nepamatuje, jak zahájil resuscitaci, ale že zcela automaticky teda se pokusil toho pacienta nahodit. And he said after a while, yes indeed, the young man's heart started beating again. A skutečně za malý moment srdce toho člověka začalo znovu bít. And so he was there in the recovery room when the patient regained consciousness. A tento chirurg byl přitom, když onen pacient nabyl vědomí. And the first thing the patient said to him was, I was out of my body up there and I could tell you thought I was dead. And I kept trying to tell you, I'm not dead, but you wouldn't hear me. A první věc, kterou mu ten pacient řekl, bylo. Já jsem byl na tom operačním sále, byl jsem mimo svoje tělo, takhle nahoře, a díval jsem se na vás a viděl jsem, že vy si myslíte, že jsem mrtvej, ale já jsem nebyl mrtvej. So the man said, a jsem se vám snažil říct, tedy, že nejsem mrtvý. Yeah, so, and the man said, and so I went out into the waiting room and I tried to tell my wife to come in here and tell you that I'm not dead. A protože vy jste mi nerozuměl, tak jsem šel do čekárny a řekl jsem své paní, aby vám šla říct, že nejsem mrtvý. I have lots of accounts like that from physicians who, and I must confess, I give up. A takovýchto prohlášení, takovýchhle zážitků mám od lékařů mnoho, dokonce tolik, že jsem to vzdal. What I've come to is that yes, I think there's an afterlife. Došel jsem tady k tomu, ano, připouštím, myslím si, že posmrtný život existuje. But in order to really rationally compute it, what we have to do is to expand our logical code and to bring about some cognitive faculties that we don't know we have at the moment.
Ale proto, abychom byli tyhle záležitosti schopni zpracovat, abychom byli schopni o nich komunikovat, tak bychom potřebovali nějakou novou logiku, nějaké jiné kognitivní vybavení, které by nám k tomu napomohlo. So, thank you all very much. It's good to be here again. Takže vám moc děkuju, jsem tady byl rád.